Čau lidi, tady Kury a po 10 měsících jsem konečně zpátky s videem, odpovídám na vaše otázky 2 neboli Q&A. Omlouvám se za tak dlouhou přestávku a já už to dál nebudu kecávat, dejte like a odběr a jdeme rovnou na otázku číslo 1, kterou je jak se máš. No je to jakoby taková netradiční otázka, ale odpověděl bych, že se mám fajn, hodně fajn, protože takhle, konečně jsem aktivní, to jako, nebo aktivní, konečně vydávám video nějaké po dlouhé době. Jako druhá věc je, že jsem napsal přijímačky, dostal jsem se na školu, kam jsem chtěl, což je ještě víc fajn. A úplně nejvíc fajn je, že se mi poštěstilo v osobním životě, ale k tomu se dostaneme až u otázky číslo 4. Otázka číslo 2, tou je, kam jdeš na střední? No, jdu na průmyslovku, obor elektrotechniky. Nevím, jak bych toto víc okecal, tak jdu rovnou na další otázku. No, hele, tahle otázka je jakože za mě dost taková blbá. Jako na takové otázky fakt odpovídat nebudu, to vám chci touto otázkou říct. Zároveň odpovím na obě dvě ne a kamo, vím, kdo to napsal, tohle není výhruška, ale prosím tě, nepiš tam takové sračky. Buď trochu víc kreativní a zeptej se na něco, co tě fakt zajímá, a ne na něco, co prostě napíšeš a potom to v tom videu ani nebude a to video bude mít třeba minutu, kámo, prosím. Otázka číslo 4. Máš holku? Jak už jsem zmiňoval, že se mi poštěstilo v osobním životě, tak ano, mám. Myslím, že jste to mohli poznat i podle trika, které mám na sobě. A nebo ještě podle toho, co mám tady na zádech. Mám tam pusínky, což je úplně top, kámo. No nic. Takže ano, mám, tímto vám na to odpovídám, víc to rozebírat nebudu. Tak jdem rovnou na otázku číslo 5 a to je, jakožto youtuberovi se tě chci zeptat, jaké máš cíle na YouTube. No, ty cíle jsou jako asi všem jasné, počet odběratelů, takže to bude první malá hranice 1000, potom 10 000 a potom, pokud se mi bude dařit a bude mě to bavit a nevykašlu se na YouTube, tak se zkusím vyškrábat až na 100 000, jenomže doufám, že ten YouTube button se nebude pořád zmenšovat a že ho nebudu pak třeba takhle držet v ruce, kámo. Protože actually ten YouTube button, co byl silver, veliký v roce 2023, tak úplně stejně teď myslím, že velký ten za 1 000 000, což jakoby je to prostě taký poděl a zároveň ty silver se zmenšovaly a zmenšují. No ale já fakt doufám, že ten můj button, jestli ho budu mít někdy, nebude fakt takhle veliký do ruky, protože dřív vám to zabralo, když jste si to pověsili na zeď, což logicky asi uděláte, že se tím chcete pochlubit, kamarádům, rodině, toto všemu. A jako dřív vám to zabralo půlku stěny, kámo, a teď vám to udělá akorát na stěně tohle. A jestli já budu mít button, doufám, že se nebude zmenšovat, protože jestli bude fakt takto malý, tak mi zabere na stěně pouze tohle. A to fakt nebude vypadat dobře. Fakt ne. No. Takže tímhle jsem vám zodpověděl moje cíle, plus ještě vlastně takový boční cíl bude být víc aktivní, vydávat aspoň jednou za měsíc video, abych jakoby vám dal najevo, že prostě proto pracuju, snažím se točit videa a všechno tady tohle. A budou určitě i nějaké věci vlastně s jinými youtubery. To odpovídám rovnou na otázku číslo 6. Na tu jsem úplně zapomněl, na tu jsem si teď vzpomněl, je jestli bude nějaký kolab s jinými youtubery. Hele, nic jsem teď neplánoval, ale myslím si, že mám tady pár lidí v okolí, se kterým bych mohl točit, nebo ještě tady mám i jednoho kamaráda, se kterým určitě budu točit, protože on chce taky točit, ale ještě jakoby úplně nezačal. A teď hlavně to hodně řešíme a já mám připravené jedno video, no víc, mám s ním připravené asi 2 nebo 3 videa. On o tom ještě neví, co to bude za videa, já mu to řeknu, až to budeme rovnou točit. Takže se máš na co těšit, kamaráde, doufám, že tohle video koukáš a že přesně víš, o kom mluvím. No a takhle bych vám to asi nějak řekl
A tohle byla poslední otázka tohohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte mi tam dole like. Vedle toho byste mohli kliknout na tlačítko odběru, protože bych si toho moc vážil a moc bych vám za to děkoval. A napište mi dolů do komentáře nějakou novou otázečku do příštího videa, neboli do třetího dílu Q&A a já se s váma tímto loučím. Zatím zdar.